Tak 12 sekund teď podle grafiky. Axel Rahn stále drží vedoucí příčku. No a už teď mimochodem, Tomáši, víme, že Van der Poel na tomhle mistrovství nespadl pouze v silničním závodě. Tak, pojďme se věnovat tedy vyvrcholení silničního testu pro jezdce do 23 let. Koukejme na Krečkého. Ano, vypadalo, že odpadá v podstatě na každém z těch krátkých stojek. A teď Patrik Moritz Krečí na druhém místě, ale stále Axel Rahn s vynikajícím výkonem si drží přibližně tu čtvrtminutku. A podívejte se, Němec se vzdaluje. Tady máme Mileziho, který se otáčel na Morgáda a Svrčka. Za nimi Jack Rutkin, také celý den v úniku. To jsou strašně těžké chvíle pro Francouze. Cítí, že někde za zády má tu smečku vlčáků, kteří se na něj chtějí dotáhnout. No ale Němec výborně, no. Prostě je nejslabší z té skupiny a zkusil to. Jo, je překvapit a vidět, že mu to trošičku vyšlo. A nevíde mu to samozřejmě až na to poslední stoupání, kde on by potřeboval ten náskok udržet, aby přejel ten kopec. Ale tady je to už obrovský vůli. Jenom to udržet, ale pořád ho nestahují, pořád je to na sekunda sem, sekunda tam, pořád čtvrt minutka. To je pro Francouze pořád dobrá situace. Tady zase se to trošku přes ten výsled zastaví, trošku taktika, zase to navýší se o 2-3 sekundy a uvidíme, no, jestli někdo z téhle skupiny bude mít nohy v tom závěrečném stoupání atakovat tak, aby Francouze dostihl. Cyklistice se věnoval na profesionální úrovni i táta Axla, Frank Lorenz. Jezdec, který si ve své kariéře vyzkoušel i BMX, teď stále na vedoucí pozici. Takže britaňský cyklista má před sebou poslední 3 kilometry. Jestli to dotáhne do cíle, tak to bude opravdu fenomenální výkon tohoto Francouze. Protože on už opravdu přibližně kolo a půl musí pracovat s náskokem jenom nějakých 15, maximálně 20 sekund. Ale vypadá to dobře. Tady ta skupina, prostě ta spolupráce není. Tady už je to velká taktika o tom, kdo to riskne, kdo ne. A vidíme, že ty kluci nejedou. Už si myslím, že i ty síly nebudou mít. A pokud Francouz opravdu ne v tom posledním stoupání nějakým způsobem nesklabuje, tak s největší pravděpodobností by si mohl dojet pro titul mistra světa. Ano, určitě očekáváme nějaký nástup na té stojce na Montrose Street, z té pětky za ní. Zde, který má několik juniorských francouzských titulů z dráhy, třeba týmovém sprintu. Tohle všechno má za sebou v kariéře Axel Rahn. Je to juniorský bývalý mistr Francie v cyklokrosu, opravdu velký univerzál. A tady máme skupinu, která za ním jede 15 sekund. Poslední 2 kilometry pro jezdce, který od příští sezóny bude působit ve stejném týmu jako elitní mistr světa. Takže v Alpecinu by mohli mít v příštím roce elitního i 23. světového šampiona. Jede pořád výborně, pořád si drží to tempo, tady ty kostky, to vyjel úplně krásně, vůbec silově, jo, opravdu jako kdyby tam jel teď první kolo a zase už to je 19 sekund, to si myslím, že už je neřešitelný pro tuhle skupinu. Tady už se bojuje o stříbro. Axel Rahn se může stát čtvrtým francouzským mistrem světa v této věkové kategorii. V roce 2009 ve švýcarském Mendrisiu Romain Sicard
o 2 roky později v Kodani Arnaud Démare a před 6 lety v Norsku Benoît Cosnefroy. Naposledy se musel ještě vyštímat na tom nejprudším stoupání na Montrose Street a pro Loránce to vypadá stále nadějněji. Tak co v té skupině za ním? Lorenzo Milesi, mistr světa z časovky, za ním Morgado, Martin Švrček na 4. místě. Ale nic zásadního nestrácí ani Rutkin, ani Krejci. Stále to vypadá, že o stříbro bude bojovat celá tahle pětice. Vypadá to tak, nikdo už neměl síly vlastně udělat ten rozhodující nástup oproti těm konkurentům, ale... Krejci už vypadá, že je hodně na limitu. Tady to bude na limitu, viděli jsme, co se stalo, kolik tady bylo těch pádů, pořád ta vozovka je vlhká a prostě je potřeba se koncentrovat až dostat toho cíle. No, tady to samozřejmě vypadalo, že opravdu se zase přiblížili tím nástupem Mileziho, ale myslím si, že pokud Milesi nepojede úplně sám, bude mít Svrčka, Martin Svrček v háku, výborně. No, to ještě na kousek. Axel Rahn se blíží pomaličku do cíle na náměstí Jiřího III. Minulou sobotu tady slavila jeho krajanka juniorka Žilíbegová. Tehdy vyhrála s náskokem 9 sekund před domácí Kat Fergusonovou. Tak Milesi a Svrček teď nejblíže za Francouzem. Axel Rahn, 22-letý Francouz, se stále více přibližuje titulu světového šampiona, za ním tedy Milesi. Lorán se ohlíží, teď už do toho musí dát zbytky sil. A kromě Krejciho je ta 4 zase pohromadě za ním. Milesi teď jede stíhací jízdu. Bude to stačit, Axel Rahn se ještě několikrát ohlíží, ale dojíždí si pro titul světového šampiona v kategorii do 23 let. A my se jdeme ten souboj o stříbro za ním, nakonec na 2. místě, no, medaile to vypadá na Morgáda. A Martin Svrček právě po mě 3. Ano. No, je to fotofinish, ale Milesim. Vypadá to možná na 2. medaili v historii slovenské cyklistiky v kategorii do 23 let, po tom světovém titulu Petra Velice z roku 2007. Ale Lorenz celý závod odjetej, prostě no, poslední 2 okruhy, to je výpěti, to je fantastické. Já bych musel dát všechno. A tady jste viděli to zlostné gesto, které tam předvedl Morgado, ale může se nakonec radovat, vypadá to, ze stříbrné medaile. Na 3. místě Martin Svrček, který těsně porazil domácího Jacka Rutkina. 5. Lorenzo Milesi, 6. Moritz Krejci. Spousta velmocí dnes budeme z medaile, včetně Belgie, včetně Španělska, včetně Nizozemska. Medaile putují do Francie, Portugalska, vůbec první medaile pro Portugalsko mezi takzvanými Espoir. A Martin Svrček, 16 let po světovém zlatu, Petra Velice je bronzový a ukazuje, že je obrovským talentem slovenské cyklistiky. Jestli se letos ze silnicí loučí Peter Sagan, tak tady máme možná jeho následovníka. Už teď máme medaili ze světového šampionátu. Tak slovenská cyklistika opět má dalšího nástupce, jak říkáš, po Petru Saganovi. Hlavně ten výkon. Občas někdy člověk dokáže dojet v balíku zasportovat, ale tady to bylo jenom o nohách a to, co Martin udělal. Myslím si, že i Morkádovi vlastně tu medailu přivezl, protože on byl ten, který táhl celý balík, celou tu skupinu a on byl ten největší motor té skupiny za Francouzem.